Ahoj, tak já vás zdravím u našeho dalšího videa a tentokrát si uděláme zvěřinové klobásy. Hodně jste si o ně psali, takže dnes zase vyhovím vašim komentářům a mailům. Když zvěřinové klobásy, tak potřebujeme k tomu mít pořádného myslivce, což je můj dlouholetý kamarád a spolužák z učení Honza. Ahoj, Jendo. Ahoj, Janíku. Ahoj. Ahoj. Tak my si dneska společně uděláme zvěřinové klobásy. Co na to všechno budeme potřebovat? Takže dneska budeme potřebovat opět pragandu, máme tady vepřový bůček, pak tady máme samozřejmě jalovec, do divočiny patří, pak máme mletý pepř, koriandr mletý, samozřejmě česnek. A budeme samozřejmě potřebovat ještě vodu. Tady od Jindy máme, co jsem dneska přivezl, jen to za maso. Tak Jeníku, přinesem ti plecko z ančího a kejtu z divočáka. Super, takže my to uděláme půl na půl, vepřový se zvěřinou a uděláme si z toho parádní klobásy, Jendo, jo? Já souhlasím. Tak Jeníku, my si to teda rozkrájeme na menší kousky, aby se nám vešli do mlenku. A potom to promícháme vlastně s kořením a ze vším a umeleme to, jo? Jasný. Takže v první řadě si to nakrájeme na menší kousky, to znáš tučení, ne, jsme to dělávali. Jeníčku, musím půjčit tady klapačku. Půjč si klapačku, hele. A kdyby si chtěl objednat, tak pod popiskem videa máš odkaz, Jendo, za pár korun, hele. Jinak máme tady krásný libový buček. Ty máš to masíčko taky pěkně, člověče, ty to máš krásně libový, hele. Pak zvěřina je jako libová, no. Pomou všechna. Hele, Jendo, a ještě se zeptám, to si trefil ty, jo? Trefil, ano. Jestli se to teda po myslivecku takhle říká trefit? Ne, ulovil. Ulovil, jo, ulovil, promiň. Nebo střelil. Jo, a to byl Daněk nějaký, jo, nebo? Daněk, no, mladý kus Daňka, Danče, no a Seles divočáka. Krásný. To je stejně zajímavý, člověče, jak tě to zaválo úplně někam skoro, dá se říct, mimo řemeslo, viď? No tak, mě to v přírodě baví. To je dobře. A nejde to o sílení, je to o to uchovat zvěř, starat se o les a tak. Jasný. Krmit zvěř zimě. To je super. Ten lov je na posledním místě. Jendo, to je krásná práce, člověče. Já jsem rád. Hele, Jendo, a pamatuješ, jak jsme v Ústí na Jatkách, člověče, tam řádili. To byly časy. Vrátil bych se hned. To byly časy, viď. Hele, a Jeníku, ty jsi nějaký léta taky dělal v tom, viď? Masně, nebo ne masně, ve výrobě masa? Byl jsem ve výrobě, tady i v Ústí. Většinou jsem míchal výrobky, no. Jo. Tak Jendo, to už je asi přes 20 let, co jsme se učili, viď? No to bude 20 let. My jsme se vlastně učili, když to vemeš, tak v té třídě nás bylo kolik na začátku? Přes 20, viď? 20, no, udělal nás 6. No a nakonec zkoušky, nebo ke zkouškám se nás dostalo 6. 6, no. To si myslím, že byl rok 98, viď? Já, už je to taky nějaký pátek. To odpovídá, no. Jo, je to tak, no. A čím to střílíš, Jendo, vůbec tu zvěř? To já mám kulovnici, jo. No, vidíš to, člověče, to mi bude se někdy ukázat. Takže my si teď to maso musíme zvážit, aby jsme věděli, kolik tam přijde soli a kolik tam přijde koření. Pokud budete chtít vědět přesnou recepturu, uvidíte to pod videem, když rozkliknete popisek videa. Takže zvážíme si to. No hele, my toho máme, člověče, přesně 8 kilo. Super, dej mi to tam jedno, prosím tě, na stranu. Tak a teď si zvážíme koření a sůl. Takže máme kořeněcky navážený, jsou taky, to samý vodu, máme krásně vychlazenou studenou. Jendo, hoďme sem to maso. Už se nese, Jeníku. Super, máme to krásně nakrájený. Tak a teď mi vlastně všechny ty ingredience tam pomalinku nasypeme a pořádně to musíme promíchat. A když říkám pořádně, tak to fakt musí být důkladně promíchaný, jo? Klidně 10-15 minut, proto se tam dává ta studená voda, maso je podchlazený, takže ať se to krásně promíchá a neohřejvá. Takže Jendo, můžeme jít na to. Tak Jeníku, jsi připravený? Já jsem na všechno připravený, na všechno. Tak pojď, můžeš to tam sypat, Jendo. Tak Jendo, prosím tě, teď tam do toho pusti tvoje vrtule a pořádně to promícháme. Jasná práce. Tak Jendo, už koukám, že nám to lepí hezky. Lepí krásně už, lepí super. Bylikovina se odděluje už. Takže můžeme si jenom mlenku. Určitě.
Tak jen do, máme to namletý. Hezky nám to lepí, viď? Máme to do roviny, aby tam nebyl nikdy žádný vzduch. Pak patně poleží, hele, brdínka nám někam utíká. Já ji držím, už ji držím, už to držím. Takže máme to zakrytý a dáme to na to chladné místo do druhého dne. Když to necháte klidně dva dny, vůbec se nic neděje, tím líp, jo? Tak jen do, máme to hezky promíchaný, zakrytý a teď to necháme do rána uležet. Ty jdeš ještě teda na posed, jo? Musí sednout, podívat se na čuníky. Tak jen do, lovu zdár, ať se ti daří. Díku, lovu dík a čau. Tak jo, takže ráno se uvidíme. Jasný. Ahoj. Tak máme druhý den, maso máme hezky proleželé. Jak to vypadá, Endo? Já bych už to perfektní, ne? Krásný, podíváme se na to. Tak vypadá to, že to je krásně proležený. Hezky to vypadá, Endo. No a teď nezbývá nic jiného, než to dát do narážky a můžeme narážet. Mezitím jsme si namočili střeva. Máme vepřová střeva zdíraná, je to průměr 34-36. A jsou hezky ve vlažné vodě už půl hodinky. A budeme to hezky narážet. Naplníme si narážku a můžeme jít na to. A snažíme se to tam hezky pěchovat, aby tam nebylo moc vzduchu, jo. Trošku mi popoje s dílem, aby mi to jelo, tento tak. Jo, když si vlastně to dílo povyrazíte, tak ono vám to pak hezky potom bude klouzat. Ty jsi cíhal, já jsem byl lovit. Ty jsi byl lovit, a co jsi ulovil, Jendo? Neulovil jsem nic, koukal jsem na kunu, na jezevce, na lišku. Krásně, já budu muset jet jednou s tebou, Jendo. Budu rád. Dobrý. Takže klobásy máme hezky naražený, máme připravený na hulkách, udírnu máme přetopenou na těch 60 až 65 stupňů a první fáze bude vlastně to osoušení. My tu klobásu budeme osoušet zhruba hodinu, dvě, uvidíme podle toho, jak nám to půjde, jo. Takže při 65 zhruba budeme osoušet ty klobásy, jo. Jen do otevři. Otevřím. Tak a můžeme tam, budeme se snažit dávat do stejného patra, jestli se nám to povejde, aby měli všude stejnou teplotu. Ono potom, když máš něco níž a něco vejš, tak to není moc dobrý. Takže je dobrý, aby... Tady máme ještě koneček, jen to musíme odříznout. Podáš mi nůšeničku. Odřízneme ty konečky tady ještě. Zapomněli jsme, jen to odřízni, prosím tě, tady ty konečky. Odřízáno. Super. Tak. Tak jen do, po hodině a půl mrkneme na to, jestli už jsou osklý klobásy. Mrkni na to, jen do, odevři. Tak. No, vypadá to, že jsou krásně osklý. Suchý, bych řekl, ne? Super, hele. Takže můžeme to dát udit. Tak jen to nasyptám, zapni to. Co na to říkáš, na to udírnu, Jendo? Ale, to nemá chybu. Kdyby si chtěl... Kdyby kam dát, tak ti beru hned. Jendo, pod popiskem videa, když tak najdeš, kde si můžeš objednat. Je to výborná věc, ale já už mám... Kolik tak ještě tam dává? Hele, tady to, co si teď nasypal, to bude tak na 4 hodiny, tak to stačí, Jendo, klidu, jo, dobrý. Tak. Až dost. Ta plná násypka, hele, vydrží 6 až 8 hodin. Tak a teď to necháme hezky zaudit. Až tomu městskou barvičku, tak tam přidáme na těch 80, aby jsme tepelně hezky opracovali, jo, aby mělo zase v jádře 72 stupňů. A Jeníku, jaký používáš plyny do toho? Hele, používáme většinou bukový, anebo i nějaký ovocný, jo, třešeň a tak. Tak. Švestka, jo, takže... Při tom uzení necháme tu teplotu zase těch 65, jo? Teplotu zvýšíme potom, až to bude mít tu barvu pěknou. A teď počkáme, až nám to začne kouřit a chytne to barvu. Ten komínek u té udírny necháme otevřený, aby ten kouř nám hezky procházel tou udírnou a nebyl to tam nějak utemovaný, jo? Takže aby hezky procházel jenom. A za chvilku se podíváme, jak se nám ty klobásy hezky zbarvily. Tak jen do, krásně nám to kouří, podíváme se na ně. Nemá to. Ať se na to podívat, ale. No jo, podívej se, už se nám to krásně zabarvuje. Pěkně se nám zabarvujou. Tak tomu ještě necháme nějaký čas, jo? Pak to zase zkontrolujeme. Jasný. Super, hezky to vypadá, viď? Nádherně. 65 stupňů pořád jedeme. Takže zhruba přes hodinu už nám to hezky kouří. Tak se na ně podíváme, na ty klobásy, jen do odevři to. Krásný, hele. Mají krásnou barvu, jen do co? Změř teplotu, kolik má. My teď po té hodině zvýšíme teplotu na těch 75 až 80 stupňů.
a aby už nám vlastně do toho jádra dosáhlo těch 72 stupňů, jo? Kolik tam bude mít ten do nějakých skoro 50 stupňů bude, viď? Tak to bude, zhruba hodinka třeba ještě, dobrý. Tak to zavřeme jen do, zvýšíme teplotu na těch 75 až 80, jo? Takže se na to podíváme. Podíváme se, změříme si teplotu, máš teploměr. Mám tady u sebe. Mrkneme na to. Já to napíchnu. Jakou to má teplotku. Tak a teplotu občas měříme, jo? Vidíte, že už to má 52 stupňů skoro. Super. To zavři jen do a ještě tomu necháme chvíli. Už nám to stoupá, 63. No ještě taková půl hodinka bude muset být jen do. A uvidíme. 65. Tak chvilku tomu ještě dáme jen do, tak to zavřem. Takže my máme hotovo. V jádře to má 72 stupňů, tak vyndáme a ochutnáme. Se těším, Jeníku, se těším. Těšíš se, to se máš na co těšit jen do. Podívej se na ty krasavice. Nádhera, krása. Tak já ti hned uříznu dvě nožičky. No, podívejte se na to, přátelé. Nádherný klobásky. Ty voněj, ty voněj. Čověče. No jo. Takže my se jdeme na ty klobásy podívat. Nakrojíme a ochutnáme jen do, jo? Jak se nám to dneska zadařilo. Podíváme se, jak vypadá mozaika. Ale krásně nám drží, nic se nerozpadá jen do. Držej, držej. Krásná práce. Přátelé, myslím si, že se nám to podařilo. Ještě tady nakrojím víc koleček, ať můžeme ochutnat. Okoštujeme, pojď. Okoštujeme to. Hejda, kamaráde. Je dobrá. Myslím si, že se nám to zadařilo. A přátelé, já tam máš nějakou prácičku, takže si mějte hezky. A uvidíme se, jo. Hendo, dojez to a máš nějakou práci. Ahoj. To si dělá stranu ze mě, ne? Hendo, ahoj. Chyťa, chyťa, volutek. Tak přátelé, to je tady z toho dílu všechno. Nezapomeňte, pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte lajkovat, nezapomeňte odebírat, nezapomeňte se tam hodit zvoneček. Pokud teda možno, klidně to napište komentář, jaký byste chtěli udělat další recept, jaký byste chtěli další video. A my se pomalinko loučíme. A nezapomeňte sdílet. Jo, a nezapomeňte sdílet, ano přátelé. Mějte se hezky a u dalšího videa ahoj. Ahoj.